má vidličku a nůžky. Hele, mě to překáží ta něčí hlava. Tak to si prosím, a to je hrozně špatně. Kluci už dostali gól nebo ne? Ty si padnul nějaký gól. Padnul. A je to, že to tam není, jo je. To tam je, ale... A kdo dostal? Jarikovi dostal.
Se kurník.
Bude čekat na dentu.